Tradiční setkání s hráči a realizačním týmem se konalo v příjemném prostředí nového Adalbertina. Vedení klubu hodnotilo zimní přípravu, představilo nové posily a prozradilo, s jakými ambicemi vstupuje do jarní části Synotligy. Ambici máme jedinou, a to je záchrana v Synotlize, protože pod zimní části ta naše situace není jednoduchá, nicméně já pevně věřím tomu, že uděláme všechno pro to, aby jsme Synotligu pro Hradec Králové zachránili a v dalším ročníku ji mohli hrát. I samotní fotbalisté jsou připraveni bojovat. Tak nálada samozřejmě je bojovná, prostě jdeme do toho, nic se nevzdává. Po tom posledním zápase, který jsme na podzim hráli, s tím Brnem nám světla naděje, protože kdybychom ho nezvládli, tak samozřejmě ta naše pozice je ještě mnohem horší, ale takhle prostě ztrácíme 4-5 bodů, což si myslím, že není zas tak moc, ale budeme muset být třeba o 2-3 vítězství lepší než ti soupeři nad náma, takže s tím počítáme a taky jsme podle toho trénovali a podle toho jsme připraveni na tu soutěž. Za trenéry předstoupil před partnery kouč Robert Barborík a zhodnotil celou zimní přípravu v podání otroků. Pozitivní je na tom to, že se nám herně dařilo. Samozřejmě až takovýto hodnocení bude na konci sezóny, jestli se to povedlo, ale myslím si, že herní projev v těch přípravných utkáních byl dobrý, že bylo vidět, že dokážeme vypracovat si gólové příležitosti a nakonec je proměnila, takže to je takový pozitivní pro tu jarní část. Mezi nováčky A týmu patří například Martin Nosek, David Petrus, Adam Vlkanova nebo španělský záložník Tito.